Shanghai? Jste delfín a skáčete z vlny na vlnu v oceánu klidu. Otevření obchodu je zásadní pro budoucnost rodiny Agrestů, Adriene. Dřívější otevření obchodu je skvělou zprávou. S přáteli si můžeš užít i někdy jindy. Máš pravdu. Navíc jsem rád, že s tebou strávím čas, otče. Já se na to velmi těším. Napřed ale musím ještě vyřešit nějaké organizační věci. Měla jste čas vše zkontrolovat, Natalí? Všechny podmínky, jež jsou nezbytné pro magické zatmění, nastanou zítra, jak bylo plánováno.